Nás tam taky mamkutí. Jsme to starý dětkové. Dorky, jo? Paklíko, ty vole. Ahoj, husičky. Pojďte blíž.
Ale tady... Teď to točí nahoru. Tak to točí.
Tak tady. Pavouk jede nahoru. Točím, jo? Čau, Zimí. To je televize. Teče krev, teče krev. Dej to domů poslední. Jo, a potom zase. Za hodinu.